Když jsi veselá, když mě hledíš po vlasech, to teď nikdo nedělá. Mm-hmm. Vypadáš tak tajemně. Vypadala jsi. Jo, vypadala jsi tak tajemně. Když jsi mi vraždila. Ne. Vypadala jsi tak tajemně. Když jsi mi vařila. Byla jsi tak roztomilá, když jsi něco rozbila. Přesně tak. Ano. A teď přijdeš ty se zpěvem. No já se automaticky ano, přidám, že hraje kapela, že jo? Ano, ano. Takže já you can feel a my jamujeme, že jo? My jamujeme. You can feel my heart, you can be my love a tak dále. Welcome by kilo. Tš, konec. A ty říkáš, loni jsem ti předával, tam máš to ten jo, text. Jo, jo. Loni jsem ti předával anděla za to, že přestaneš zpívat. Ne, že jsi přestal. Jo, za to, že ano, loni jsem ti předával anděla za to, že jsi přestal zpívat. Hmm. A vidím, že jsi ten slib dodržel. Hmm. Ty opravdu nespíváš.